Dobré ráno, vítám vás u dnešního, co jsem dnes jedla videa. Je 8 hodin a já jsem vstala dneska v 7:30, ale ještě jsem dělala takovou tu klasiku, že jsem se koukala na Instagram, na Facebook, na zprávy a tak, takže teď už jsem vzhůru. A dneska jsem si nevzala sklenici vody k posteli a jsem PKO, takže to teď hned půjdu dohnat. Rovnou si udělám i čaj country hell na snídaní. Dívejte, jaký krásný kaky mamka včera koupila, takže jsme je nemuseli nechávat dozrát. Dívejte, jak jsou měkounky. Tak tohle je fakt nejsladší kaky, co jsem kdy měla. To prostě chutná úplně jako med. Venku dneska sníží jako blázen a je tam minus 10 stupňů. No a já mám problém ten, že jako já vždycky říkám, člověk si má užívat to roční období, které zrovna je, a neříkat, že chtěl bych léto, ale já mám problém, že se mi třeba začínají už zdát sny o tom, jako že prostě se opaluju nebo tak. Včera jsem si koukala nějaká stará videa, kde jsem byla úplně nádherně opálená, teď jsem bílá. Takže minus 10 stupňů mi v tom úplně nepomáhá. Já se teď právě chystám, protože musím zajet koupit nějaké věci pro Baninka, pro destilku, nějaké jídlo a takhle. A dneska jdeme s mamkou na oběd, takže už se těším do květu lotosu. Je 9 hodin a já ještě než vyrazím na ten nákup, tak si udělám špagety se spiralizérem. Udělám si ale okurku, ne cuketu, mě ta okurka prostě chutná víc. Udělala bych si ji ke dlubnu, kterou ale nemám. A ptali jste se mě, odkud mám spiralizér, mám ho od Vital Vibe. Nechám dole odkaz. A jako jiný jsem ještě neměla, ale jsem s ním spokojená, nevím, jako co bych na něm tak asi měnila. Takže jestli třeba hledáte, tak se můžete kouknout dolů pod video. No já si teď udělám tu okurku a plus k tomu nějaký avokádový dip. Vždycky si ty špagety ještě trošku natrhám, když dávám do misky, protože jsou fakt dlouhý vždycky. Jo, tady jsem si udělala takový můj oblíbený dip, který vždycky dělám z avokáda, z kremské hořčice, sušených rajčat. A dneska jsem tam přidala teda ještě cizrnu. Teď si nahoru přidám tady ta konopná semínka. A ještě celý kuličkový pepř. Takže dnešní dopolední sváča. Vypadá takhle. Je čas vyrazit do té zimy. O bože. Jako ono pocitově není minus 10, ale bože, tolik sněhu. Berem. Já jsem zpátky z Teska, Baninek má žádlo a já mám rolák. Já jsem přesně nějaký takový chtěla na tělo, protože včera jsem si koupila takový volný rifle a chtěla jsem k tomu nějaký úplý rolák. Nejlepší by byl černý, ale měli tenhle, tak jsem si ho vzala. Já už utíkám na oběd do květu lotosu, která mě bude čekat mamka. A je fakt mega zima teď. Dneska zeleninová polívka z tofu. Pekané brambory s tofu omáčkou a cizrna. Máme to s mamkou půl půl. Jsme chtěli dělat i doma cizrnu na papě. Jsem zpátky ze města. Já jsem vám hrozně jako chtěla říct ty pocity z květu lotosu, jak mi to chutnalo. Ale byla jsem ráda, že mám ruce v rukavicích, protože úplně totálně chumelý. Mám úplně zmrzlou hubu, nemůžu ani mluvit. Ale bylo to výborné to jídlo. Vlastně byla to ta cizrna na paprice s rýží a to další byly zapekané brambory, zalité, jako by kdybyste si dělali ze šláčku, tak prostě s nějakou tofu omáčkou. Ale už jsem ráda, už jsem ráda, že jsem doma. Pouštíme se s mamkou do vaření, já dělám takovou směs, teď jsem si dala do hrnce brambory, celer, přihodím tam ještě mrkev, to všechno uvařím, potom to udělám na cibuli, no a mamka dělá zapékané jáhly. A první jsem říkala, že ten recept natočím, a pak jsem si říkala, že prvního radši vyzkoušíme, až potom budu točit. Já mám hotovo, je to úplně jednoduchý, prostě jenom na cibuli, co jsem si tam hodila všechno, to co jsem si uvařila, brambory, mrkev, celer. A teď jsem to akorát okořenila. A mamčin
pokus o nákyp teď půjde do trouby. Mm-hmm. Dneska jdu od 8 na kruháč a teď jsou 4 hodiny. A říkala jsem si, že už si dám jídlo teď a potom před kruháčem jenom něco malého na energii. A mám tady takový myšmaš. Jdu teda ochutnat ten jáhlový nákyp na slano, co dělala mamka. Tady je zapečené brambory, co jsem si dělala, a tady je červené zelí. Takže já to schválně ochutnám na kameru, protože vůbec netuším, jaký to bude. Chutná to jako trošku, když se dělá knedlík ve vajíčku, taková ta klasika, tak možná něco podobného. Ale jo, je to dobrý, takže my jsme to chtěli vyzkoušet a určitě to potom natočíme někdy, ten recept. Přesně, knedlík ve vajíčku je to pravé, jak jsem to mohla nazvat. Takže jestli vám tohle chybí, tak si myslím, že tady tím receptem jsem právě vyřešila váš problém. Já už se chystám na kruháč. Je 19:20 a já si dala tady tuhle tyčinku, čita se jmenuje, kterou neznám, ale poslala mi jedna slečna na ochutnání, která je teda vyrábí. Já jsem říkala, že je to český výrobek a nechápu, jako jak můžou mít tak krásný obaly. Fakt, mě to jako hrozně ten obal zaujal, dostala jsem různý a tady ta je teda Sport Activity, takže jsem zvědavá. Vypadá to jako párek, takže jdu si dát párek před cvičením. Dobrý. Vůbec to není sladký, přesazený. Takže to mám ráda. Čia semínka, lískové oříšky, datle, goji, maka, rozinky a kakaové boby. No a normálně si vždycky beru vodu třeba s tou kokosovou vodou. A dneska pořád tady mám ještě tady ten drink už hrozně dlouho, který jsem dostala od jedné slečny, tak jsem si říkala, že si ho vezmu. A složení není zase tak špatně, je tam nějaký hroznový cukr, takže aspoň to budu mít na energii. Já jsem zpátky z kruháči, já jsem dneska měla tady to pití, víš, protože tady leželo už 100 let. A vidíte, jak jsme klepou ruce. Bylo to fakt dobrý, ale nikdy už neudělám takovou chybu, že si vezmu něco slazeného, protože mám úplně hrozného sušáka po tom cvičení. Ale jako chutná to dobře, no, ale tak. Konečně obyčejná voda. Jsem se dokonce šla i napít na moje kohousku. A teď si musím dát vanu. Cool banana worker. Já stříhám tady tohle video, už je druhý den a já jsem si uvědomila, že jsem ho zapomněla ukončit. A už vám neřeknu, jestli jsem něco jedla, protože se to nepamatuju, ale jestli to něco bylo, tak to asi bylo něco malého, protože z toho kruháče jsem vlastně přišla už pozdě. Takže bych vám moc chtěla poděkovat za shlédnutí, určitě mi dejte do komentáře vidět vaše reakce, jak se vám tady to video líbilo nebo nelíbilo a uvidíme se zase u dalšího. Ciao.